Dobrý den, tady televize Šum s třetím pokusem. Nyní více koly a více mentolů. Dobré, nyní musíme to tam honem nastrčit. Teďko mu... Honem, vyšumí to. Ty první? Ano, já první. Dobrá, prosím, jde se na mě. Super! A kde Rychle, hodně! Honem, hoďte tam. A máme krásnou fontánu krávci. Krásné. Men. Tak, Super! Skoro celá kola se vylila. Kdyby? Ani ne. Fontána. No to byla super fontána. To nějak leze? jsme mokří jako prasata, ale bylo na to šanci. Takže, Rádio Mentos na oběžné dráze. takže loučí se s vámi Rádio Šum a Simona Kubišová, Tomáš Skarlet, Terka Blechová, Eva Jendrůlková, Terka Hučelová a Ája Šopová.